Vítáme vás u dalšího dílu Text Game Show. Dnes opět s Lukem. A s Janisem. Budeme si povídat o tom, jaký jsou hlasové zprávy, jak je použít a co v nich posílat holkám. Tak, Luky. Oba dva už máme asi něco nemluví na hlasovkách. Nicméně nejdřív si řekneme teda, kde hlasovky můžeme používat. Je to teda dneska na seznamkách na Badu, nad Instagramu, můžete poslat hlasovku i na Messengeru, který myslím si, že s tím už před lety začal. A určitě je spoustu dalších, ale tady to jsou takový ty tři hlavní věci. Kde to tak nějak nejvíc zkoušíš, když už jako posíláš hlasovky? Když už posílám hlasovky, tak ideálně na Instagramu. Buď jako první zprávu, ale to se mi moc neosvědčilo. Ale někdy je dobrý poslat hlasovku jako třeba výplňovou zprávu, zejména třeba když mám nějaký... Dobrý je to třeba i když zkusím domlouvat rande, protože třeba tam je hodně informací, nebo tak různě, prostě kde potřebuji sdělit více informací a nechci holce poslat slohovku, tak je lepší poslat tu hlasovku. Teda musím říct, že já osobně jsem si především hlasovky trénoval a to nebylo s holkama, ale já jsem zkoušel tak, abych si zvyknul na svůj hlas. Když ho mám někomu prezentovat, tak jsem si to zkoušel třeba posílat kamarádům hlasovku. Třeba s jedním kamarádem s tím mám opravdu prostě plnej chat na Messengeru hlasovek. Což je nejhorší obzvlášť, protože Messenger má tak špatný podporování hlasovky, že je jenom do minuty, takže prostě pak si to sekne, tak tam je... řada hlasovek. Je taky super třeba hlasovku holce nebo někomu poslat ve chvíli, kdy je víc lidí vedle sebe. Můžete třeba všech pět lidí dát hlavu dohromady a třeba něco najednou říct nebo jí pozdravit všichni najednou, říct jo, jsme tady, nechceš dorazit taky za náma. Původně to taky takhle vzniklo, že vlastně se Instagram a Facebook, když se spojili, tak vlastně vytvořili i hlasovky hlavně kvůli tomu, aby lidi mohli nahrávat jak dlouhý zprávy, tak zároveň, aby vlastně spolu mohli mít hovor, aby slyšeli navzájem svůj hlas, aby v tom bylo víc emocí a nebylo to jen po textu. A zároveň tím dáte holce najevo, že jste reálný. Můžete si tak opravit i třeba svůj hlas, takže ve chvíli, kdy vám hlasovka na poprvé nevíde, prostě jenom smažete, nahrájete to znova. Když tam bude nějaký přeřek, hluk v pozadí, jde to znova nahrát. Můžete popojit dál a nemusíte říkat, hej, počkej, nemám signál, vydrž. Ono se odešlo až později. Když ho mít budete. Já bych chtěl ještě připomenout, já jsem zjistil při posílání hlasovek jednu takovou věc, což teda ono sice je to docela logický, ale spoustu lidí by to nenapadlo, jako třeba mě, že není dobrý, když už se bavíme o tom, kdy posílat holkám hlasovky, tak není to dobrý obvykle v pátek nebo v sobotu večer. Ty holky obvykle někde jsou a nechtějí posílat hlasovky. Nebo respektive nechtějí poslouchat, protože třeba takhle, dejme tomu, že takový ty slušnější holky, ty si to nepustějí a nechají to na ráno. Ty neslušnější holky to pustějí všem svým opilým kamarádům, což není úplně super, to není úplně situace, do které byste se chtěli dostat, takže už jsem na to i dostal zpětnou vazbu, že skutečně že jsem skutečně poslal nějakou zajímavou vtipnou hlasovku a ta holka řekla, hele, sorry, jsem tady s kamarádama, pustím si to zítra. Máš úplnou pravdu, Luky, a měl jsem to takhle i já, protože moje bývalá přítelkyně milovala posílání hlasovek. A většinou to byla hlasovka prostě u rodinní večeře, kdy mi přišla hlasovka, teďka já jsem to dal úplně nejmíň, snažil jsem se to poslechnout a teďka všichni, co ty posloucháš, co to tam máš a takový, no prostě na nic. Takže když už, tak je dobrý si všimnout, jestli vám ten člověk pravidelně odepisuje a pak třeba začít posílat hlasovky a nejdřív nějakou kratší, pak třeba další. On vám třeba řekne, jsem v hlučném prostředí, nemůžu teďkonc to poslouchat nebo tak, ale rozhodně není dobrý s tím začínat prostě chat ve stylu, hej čau, co dneska děláš? No, to asi ne. Takže když už, tak je to třeba dobrý i zakomponovat do nějakého toho prostředí. Ve chvíli, kdy jste třeba v divadle, tak můžete nahrát hlasovku, kdy trošku šeptáte a řeknete, hele, už začíná prostě představení, tak s tebou už nemůžu pokračovat v konverzaci. Ve chvíli, kdy třeba máte hezký večer s kamarádama a pouští se tam nějaká příjemná hudba, kterou vy sám máte rád, tak zase můžete využít toho, že vlastně nahrajete tu hlasovku i s tou hudbou a ta holka se třeba zeptá, aho, počkej, a ty jsi teďka na nějakém večírku, nebo co to tam hraje v pozadí, ta hudba se mi líbí a podobně. To už se mi spoustukrát stalo a zase můžete rozvíjet tu konverzaci víc i na věcech, o kterých si třeba ani nevšimnete, že v té hlasovce jsou. Takže ve finále vlastně můžete tu náladu, kterou nemůžete třeba vystihnout v textu, posunout do pozadí, do té hlasovky. To třeba když jo, potřebujete skončit, tak tam můžete dát, že zrovna přecházíte ulici, nebo můžete vystrčit mobil na chvilku z okýnka auta a podobně.
Nebo naopak tam můžete dát třeba nějakou hudbu, jo, ve chvíli, kdy ta holka vám řekne, já miluju tak moc balet nebo opery, tak můžete pustit do pozadí nějakou hezkou operu nebo balet nebo cokoliv klasického a říct jí, no ne, ne, zrovna teďka poslouchám Bacha. V tu chvíli samozřejmě se zase nahrajete podíky, celkou si víc rozumíte, ona řekne, o můj bože, Bach je úžasný, nebo no já poslouchám radši Čajkovskýho a zase se o tom můžete bavit, můžete to víc rozvíc, jenom si o tom zjistíte něco o Google a to zase může udělat úplně každý, takže je to jednoduchý a je to zdarma. Luky, zeptám se tě, ty jsi třeba zkoušel něco takového v hlasovkách, nebo zakomponovat to, přerušit najednou tu konverzaci hlasovkou, nebo říct, hele, teďka akorát jdu do metra. To jsem nedělal, ale zkoušel jsem posílat jazykolamy. Hlasovkama. Byl to takový challenge. Zkoušel jsem vyzvat holku prostě k hlasové hře jazykolamech. No a to není špatný nápad, třeba můžete hrát takhle i slovní fotbal. To jde taky. To možná, že... to jo, no, to bych možná hrál přes tu text game, protože tam se to aspoň hezky čte, že jo. Ale jako ty jazykolamy, to je takový, že víš co, že vyzveš prostě holku k tomu, no, tak se předveď. No, tak je důležitý říct, že v hlasovkách nejenom, že podáváte emoce, můžete tam dát hudbu, vyjádřit vlastně celkově ten svůj prostor nebo nějakou náladu, kterou chcete předat holce, ale zároveň slyší váš hlas. Takže jste jí zase o kousek blíž a když vám pošle hlasovku ona, tak všichni víme, že máme takový to jemný pošimrání v příšku, když ten hlas fakt je krásný nebo roztomilej a ta holka zní mile. Komu bys hlasovky doporučoval? Já vím, že to zvládne každý. Komu bys to doporučil především? Je pravda, že hlasovky jsou vesměs pro každýho. Takže můžete prostě jednoduše zapnout mikrofon, nahrát hlasovku a je jedno, jaký máte hlas. Stejně, pokud chcete jít s tou holkou někdy ven, ona to uslyší. Takže tam už se potom nehodnotí ani to, jestli máte chrapláček, nebo jestli máte rýmičku, nebo jestli zrovna teďkon jste v nějakým rušném prostředí. Řešit se tam hlavně to, že jste k té holce upřímný. To na tom záleží, ta holka to velmi ocení, pošle vám hlasovku zpátky, opadne z ní taky takovej ten chlad, že třeba nemá tak hezký hlas ona, nebo že se stydí nahrát vám to, jak mluví. A ve finále je to vždycky plus. Vždycky.